Podnikářky a srdcaři. Toto je podcast o podnikání srdcem. A já vás vítám u extra dílu. Jmenuji se Jana Jánová, jsem rebelská koučka a mou srdeční záležitostí je vnášet do vašeho podnikání radost, lehkost a úspěch. Najdete mne na www.janajanova.cz a teď se nechte inspirovat. Dobrý den, my milí posluchači, my milé posluchačky podcastu Srdeční záležitosti. Já mám tady dneska vzácnou návštěvu Evu Pitnerovou. A Eva Pitnerová je, a teď já bych to chtěla říct správně, a už mě zase vypadlo to slovo, magické zřídlo. Ahoj, Evi. Ahoj, Janičko. Nevypadlo, máš to tam, zůstalo to. Zůstalo to. A já se směju, protože my jsme vlastně opakujeme tento zážitek. Nedávno jsme spolu natáčeli vstup do mého summitu Spirituální dary v online podnikání. A tehdy jsem se ještě trošku divila, když mi Eva řekla, že je magické zřídlo, a teďka už je to pro mě úplně průchodné. Takže ještě než se zeptám na to, co je tvá srdeční záležitost, Evy, tak se zeptám na to magické zřídlo, když jsme to tady takhle rozkryli. Co znamená, že jsi magické zřídlo? To znamená, já jsem dlouho hledala pojmenování pro to, co dělám. Tak já jsem vlastně 15 let byla jako kartářka a nemám vystudovaný žádný terapie, takže nerada používám slovo terapeutka, navíc v našem státě je to zakázané, co si mám povídat, jo. A hledala jsem prostě to, co dělám. A já myslím, že to slovo je multipotenciálka, nebo jak se tomu říká, že vlastně umím všechno. A pak jednou jsem tak jako si říkala, tyjo, co by to mohlo být, jak bych si to mohla pojmenovat. A chvilku jsem si tady něco psala a to a najednou přišlo magické zřídlo. Říkám, ty hej, tak to jako je dobrý. Tohle nevím, jestli budu schopná někdy říct nahlas. A najednou jsem ale v tom byla tak doma, že mi to bylo vlastně jako jedno, že to říkám. A hned jsem si s tím slovíčkem začala hrát. A vlastně pro mě to je jako takový jako energetický vír uprostřed mého těla. V podstatě jako já vnímám to magické zřídlo na svém solaru. Mm-hmm. A vlastně vytahuju z něj to, co potřebuji. Jo, mm-hmm. Že prostě pro každou klientku tam vytáhnu toho králíka z toho klovouku, s kterým můžu pracovat přesně jakoby pro ní. A můžu si volit různé prostě techniky, které mi přichází, nebo které prostě jsem objevila během těch 17 let té praxe. A vlastně to pro mě magické zřídlo je vlastně možnost sáhnout si do sebe a vyndat to, co je potřeba. To jo, to zní skvěle. Úplně jsem si představila ten klobouk a protože jsem zažila aspoň trošku práce s tebou, tak vím, jak to prostě najednou vytáhneš a jak to tady najednou je a jak vlastně v tom zřídle, když se o něčem řekne, že je to magické zřídlo, tak to tam vlastně může být cokoliv, že jo? Uh-huh. A vždycky přijde to, co je potřeba. Uh-huh. Uh-huh. Tak jo, moc krát děkuju. A Evi, co je teda ta tvoje srdeční záležitost? Co je srdeční, no, tak přes rodinu. Ptáš se, já nevím, ptáš se jako pracovně nebo ptáš se osobně? A ptám se jako vlastně oboje. Vlastně oboje. Takže srdeční záležitost na té osobní rovině je prostě moje rodina a jsou to přátelé. Jo, to je moje srdeční záležitost. A v té pracovní rovině jsou to konstelace. Tam jsem doma. Mm-hmm. A já vlastně ani nevím, jestli můžu používat slovo konstelace, protože on je to, já si vždycky z toho dělám srandu, že vlastně musím pro lidi dělat konstelace tak, abych si v nich mohla zahrát, protože já nejsem typický konstelátor, který se na to dívá zvenčí, ale já jdu s těma lidma do těch rolí a vlastně tvořím tam rovnou, protože jsem
silný empat a právě mám to magické zřídlo, takže si vlastně jako užívám i v těch rolích a současně vlastně stojím v roli a současně to vedu. Mm-hmm. A ty konstelace jsou, pak jdou jakoby víc do té hloubky, protože já je tam vlastně zavedu. Jo, všechny ty ženy strhnu sebou. A že to není takový jako povrchní povídání si něčeho, ale opravdu jako hluboký prožitek. A troufnu si říct prostě, že léčení je třeba teď jsem zrovna po jednom víkendovém semináři. A to, co se tam dělo, je pro mě něco jako nepopsatelného, posvátného, prostě jako fakt nádherný. Užila jsem si to a ty ženy taky a odložili tam kus té bolesti, no, protože paradoxně téma bylo být vidět, jako proměnit strach z toho být vidět. A všechny se stoupily do té temnoty, do těch vnitřních stínů a přinesly si nahoru to světlo. A nejkrásnější bylo závěreční kolečko, kde ty ženy říkaly, že jsme si vlastně jako uvědomili, že to být vidět je o tom, že jsme vidět sami pro sebe. A pak můžeme být vidět dál. A to bylo, to je pro mě jako takový mocný prostě. Takže srdeční záležitost jsou konstelace a pak různě ty cesty ke kořenům, který dělám to po telefonu, no. Takže vlastně jako celá moje práce je srdeční záležitost, no. Mm-hmm. Ženy a tak. Mě to baví, no. To vím a je to na tobě i vidět a je to z tebe cítit a je to vlastně i slyšet z toho, co vykládáš a mě by teďka zajímal příběh toho, jak ty jsi vlastně prošla tou cestou být vidět, protože v tuto chvíli vnímám, že to pro tebe není žádná velká výzva být vidět, že si to prostě užíváš, že to je prostě hodně hustý, jak dokážeš o sobě vykládat, o své práci vykládat a jak dokážeš i takhle jako na dálku skrze sítě zvědomovat, že nám lidem prostě to, co potřebují o sobě vědět, ale jaký je ten tvůj příběh toho být vědět? No, tak ten asi začal u mě jako v dětství, no. Já jsem vlastně jako nechtěla být vidět. Já jsem se dělala hodně neviditelnou a přesto, že to tak nevypadá, tak jsem jako silně introvertní. Ano, přesně, ano, není to vidět. A já si dělám z toho stranu, že já jsem znásilněný introvert do extroverta, jo. Mně prostě nic jiného, než být extrovertní a být vidět nezbylo tady v téhleté oblasti pracovní, protože dneska to je o těch reels a o stories a o tom prostě vyvěsit si někam tu fotku a prostě jako pokud chceš v dnešní době podnikat a dělat a oslovovat ty ženy a davy a tak, tak prostě musíš být vidět. Ono ti prostě nic jiného jakoby nezbývá. Takže já jsem ještě samozřejmě zažila tu dobu zlatých stránek, zažila jsem dobu, taky jsem tam měla svůj inzerát tenkrát, na svoje služby, taky jsem tam používala jsem vizitky, teď už je jakoby nepoužívám na začátku a prostě bylo to hrozně takový, jakože fakt jsem je musela mít promakaný, aby to prostě jako bylo vidět. Dneska se tomu přiusmívám. Ale vlastně jako svým způsobem ta vizitka byla taková sociální síť, jako jo. Takže v dětství to bylo tak, že jsem nechtěla být vidět, protože samozřejmě já jsem na cikánka, teď ještě jsem jako šilhala, vždycky jsem byla prostě tlustá, protože moje mamka je archetyp Demeter, takže řeší všechno jídlem. A já jsem prostě jako, prostě nabrala jsem a v těch nějakých 13 jsem měla 70 kg a myslela jsem si, že jsem tlustá, no tak dneska bych si šla se sebou promluvit a vysvětlila bych si, že jsem úžasná, krásná, dokonalá prostě v té době. No a tím, jak jsem se jako schovávala, tak jsem prostě nedívala jsem se do očí, koukala jsem se do země, nosila jsem takhle tu mikinu, aby mě prostě jako nebylo vidět a fakt jsem byla takový strašný jako trošku. Mm-hmm. A pak jsem vlastně začala v těch 21, nebo no, v 21 vykládat karty a tak jsem musela být vidět. Jo. Pro mě to byly nejhorší zážitky, jako že teď za mnou někdo přijde, takhle mi lítalo srdce, prostě bylo mi na zvracení, kolikrát jsem se i pozvracela před tím výkladem, že jsem měla fakt jako strachy do té konfrontace a to. Ale ve chvíli, kdy jsem začala pracovat,
tak to takhle zmizelo prostě a najednou jsem byla v tom flow a šlo to tam. No a čím víc jsem vlastně jako s těma ženama pracovala, tím víc jsem si byla jistější prostě, jo, v tom, co dělám. No a nejvíc, kdy jsem začala být vidět, bylo byl takový jako okamžik, na který jsem si vzpomněla nedávno. Moje kamarádka, která má obchod v Českých Budějovicích s ezoterikou, tak mi volala a říkala, Evo, nám vypadla jako učitelka na tarot a my teď jako nikoho nemáme, prosím tě, nemohla by si do toho jít. A já, tyjo, ale Kláry, ale já jsem jako nikdy neučila nikoho tarot, já vlastně ani ty karty neznám, já je vykládám jenom podle obrázku, jako jo. Jasně. No, ale nakonec ta kámoška, ne, tak jsem tam šla. Rovnou jsem to odpálila jakoby při první větě, že tomu vlastně nerozumím a že ani nevím, kolik těch karet je, že vím, že to je nějak jako rozdělený, ale že vypadla učitelka, že do toho jdu. No a mě vždycky tahle ta moje jako otevřená upřímnost, že nevím, nerozumím, neznám, stydím se, mám strach, vždycky jako otevře tu cestu. Aha. A ty holky se do toho jako uvolnili, jo, úplně. A pak vlastně jsem dostala, jsme procházeli vlastně, oni to měli vymakaný, takže dostávali jakoby otázky a měli to ohodnotit. A Klárka říkala potom, no hele, ty vole, ty tady mají samý jedničky, to ještě nikdo nedostal, jo. Prostě jakože komunikuješ a tak dále. Tak to bylo první takový, kde jsem asi mezi 25 holkama tam stála prostě před nima. Pak jsem tomu nerozuměla. Já jsem si říkala, to kolik těch karet vlastně jako v tom tarotu je. A přesto jsem jim dokázala ukázat, jak se na ten tarot mají napojit. Jo, jsem jim říkala, vůbec jako neřešte manuál, pojďte, dívejte se na obrázek a mluvte o něm. A tak vlastně já jako vyučuju tarot. A do dneška teda. Ale teď už o těch kartách vím mnohem víc, no. A no a pak vlastně v roce 2012 měla Ernestína Velechovská, nevím, jestli ti to jméno něco říká. Ne. A Velechovský, to byly, oni byli jako manželé, teď už spolu dlouho nejsou a věnují se vlastně jako meditacím, nastavení mysli a tak. No, tak si mě Ernestína pozvala, jestli bych nemohla udělat jako jednu z řečníků. A já jsem se tomu hrozně bránila, ale úplně strašně. Protože jsem se samozřejmě styděla, teď jsem mě neznala a navíc tam pro mě hrála roli taková věc, jakože já si myslela, že jsou jako trošku sektička, protože ty holky prostě chodily podobně v oblečení a byly takový jako hodně zbožný a to. Nebo působily tak na mě, jo. Takže já jsem se z toho cukala. No a ona je to, Ernestinka Lechovská je vlastně tchýně Terezy Kramerový. Uh-huh. A tak Tereska jako se zapojila do toho, že mě trošku jako kecala, že říká, hele, nebuď blbá, pojď, zkusíš to prostě, no maximálně to půjde nebo nebude. No tak jsem tomu jako podlehla a teď se stalo jako okamžik, kdy já jsem měla mít přednášku o roce 2013, co tam bude, jaký tam budou prostě energie a tak. No a vedle, venku, byl nějaký známý muž, který se bavil o tradiční čínské medicíně nebo o čem a měl tam prostě úplně narváno. Takže já jsem tam ze začátku měla 7 lidí. Jenomže paní, která to vedla, si spletla časy a toho pána utla a oni neměli kam jít. A všichni lidi se nahrnuli na tu moji přednášku. No v tu chvíli já jsem jako lapala po dechu a říkala jsem si, tak tohle prdeli, tohle jako prostě. No a tak jsem to nakonec dala a sklidila jsem obrovský potlesk, takhle se mi klepaly ruce prostě, byla jsem fakt úplně hrozná tréma, ale zjistila jsem, že jsem to přežila. A vlastně jsem si uvědomila, že vždycky, i když je tam ten strach na začátku u mě, tak tím, že se tomu odevzdám a prostě nesnažím se z toho utéct, ale projdu si tím, tak mi to vlastně vždycky něco přinese. No a konkrétně tato přednáška mi vlastně přinesla manžela a děti. Aha, manžela a dítě k tomu, no tak to je krásný. Jo. To bylo v roce 2012. Jo. To už je docela dlouhá doba, jako když to vezmeme z hlediska toho onlineu, takže vlastně v té době online byl svým způsobem, v té podobě, jak ho známe dnes, úplně v plenkách. Asi se daleko víc dělaly akce offline. Jak ty ses vlastně dostala, jako kdyby přímo do online? No, tak já
jsem vlastně s počítačem neuměla vůbec zacházet, jo. Já jsem se toho bála, takže i na základce jsem nešla na žádnou informatiku, ale prostě vařit, že. A pak vlastně někdy v roce 2011, nebo 2010, můj ten tehdejší přítel říkal, prosím tě, já ti udělám nějaký web, jako musíš taky mít nějaký webový stránky. Takže já jsem vlastně od roku 2005 do roku 2011 neměla vůbec žádný jako web. A přežila jsem na základě těch vizitek a doporučení. A pak mi udělal teda nějaký web ještě v takových těch HTML kódech, takže jsem absolutně neměla šanci na to, abych si to jako potom vedla, když jsme byli spolu. A vlastně to byl můj online svět, jo? Jakože e-mail a webové stránky byl můj jediný online svět a já jsem vůbec vlastně netušila ani, že existuje nějaký Facebook nebo něco takového, prostě vůbec. A až v roce 2013 jsem teprve začala být na Facebooku aktivní a to tak, že jsem sdílela motivační citáty, jo? protože jsem měla, nebo jsem udělala nějaký jako výklad. A měla jsem vlastně strach se tam jako ukázat, jo. Jako vůbec tam dát svůj obličej nebo něco, jako na svůj osobní profil to mi nevadilo. Ale na ten pracovní, teď jsem ještě si myslela, jako, že to musí nějak jako vypadat, to musí to mít nějakou strukturu, že musím být jako prostě strašně chytrá a moudrá a prostě takový ty bullshity jsem tam měla úplně. No a v roce 2014 to už... To jsem byla těhotná, musela jsem teda přestat pracovat, protože dcerka si vyloženě jako nepřála z bříška, abych pracovala, takže tam to mě stoplo v prvním měsíci, no, protože já jsem to hodně všechno tahala jakoby, a tahám do teďka, jakoby přes svoje tělo. Moje tělo komunikační kanál, nádherný, úžasný. Ale jí se to nelíbilo, ona mě potřebovala pro sebe, takže já jsem vlastně jakoby to zapíchla a neměla jsem žádnou klientku. A přerušila jsem i živnost, no a tam tehdy jsem jako si říkala, no jo, ale já bych v tom světě měla zůstat být, jakoby vidět, protože se potom vrátím, tak ať to úplně neumře. No a říkala jsem si, co bych jako mohla dělat, no a přišel mi sen, že pracuji s obrázkama, že tam dávám obrázky a že k tomu píšu nějaký texty. Tak jsem si vybrala tři obrázky, druhý den dala jsem je na ten profil a napsala jsem se, ať si vyberou jeden, druhý nebo třetí a že jim k tomu něco napíšu. A to jsem tam potom měla třeba 300, 400 komentářů a 90 sdílení a všeho, protože prostě jsem to psala z hlediska toho, co ten, jakoby, ten obrázek mi ukázal za vzkaz. Vlastně se to stalo taky jako virtuální karty pro mě z toho. A tím jsem začala přitahovat hodně pozornost a pak v roce 2016 jsem si prošla podnikáním z pláže. Tam to bylo jako obrovský, to byl takový jako skok z toho můstku, na který jsem si vylezla. No a od té doby už jsem v tom online světě začala být víc vidět. No ale jako nejvíc jsem v něm vidět vlastně teď. Protože jsem si jako to úplně nedovolila naplno a furt jsem se schovávala. Nebo vlastně jsem se nechala natlačit tím, co se všude říká a tak. Do nějaký pózy, ve který mě prostě nebylo dobře. A za zavřenýma dveřma jsem si žila to, co miluju. Jo, to je prostě fantazy, žiju těch sled Harry Potterem prostě, tady jako čarujeme s dětma a tak. A vlastně až díky Madle Čevelový, když jsem pustila stránku jako Nejsi v tom sama, respektive název Nejsi v tom sama, tak si zpětně teď uvědomuji, že to byl vlastně jako, že to bylo mamčino. Že to nebylo moje pojmenování, ale mamčino a že od ní jsem se učila to, jaký to je být tady pro druhé. Jo? A že vlastně i díky tomu, že ona mě to naučila a že byla tady Mater zajišťující, tak jsem vlastně pro spoustu žen zajistila to, aby se dobře, aby si porozuměli, aby tam přišlo pochopení, ale v tomhle roce jsem to odevzdala, protože už to pro mě byla zátěž. Navíc to začaly tím, jak to bylo vidět, že to přitahovalo pozornost v tom roce 2016. Tak mě vlastně, já jsem měla na stránce 3000 lidí a ve chvíli, kdy jsem si tam dal Nejsi v tom sama, tak jich bylo, tak je tam přes 17,5 tisíce lidí, jo, na té stránce. A samozřejmě se to začalo hodit všem těm online podnikatelkám, kteří si psali Nejsi v tom sama a říkám si, jo, holky, tak si to nechte prostě, protože když to tam energeticky dají,
tu větu do toho textu, tak oni si to s nima spolu prožijou. A je pravda, že od toho roku 2016 já jsem zahučila jako do hodně velkých nížin a sklepů, protože jsem si začala s těma ženama odžívat úplně všechno. Jo, samozřejmě mám tam jako pochopení a porozumění a všechno díky tomu. Na druhou stranu už si to nechci dělat. To, už to nechci jakoby s těma ženama spolu prožívat. Už mi to stačilo. už to tam jakoby nemám. Takže to jsem vypustila. A tím, jak jsem to vypustila a stoupla jsem si do té Evy Pitnerový a řekla jsem si magický zřídlo a pustila jsem ven Harryho Pottera a hraju si prostě s hůlkou čarodejnickou, kterou mám od manžela k Vánocům, prostě plastovou Bellatrix hůlku. Tak mě to stačí, já jsem v tom jako spokojená. A tam jsem začala být nejvíc vidět, dokonce mi to spustilo tu možnost natáčet Reels, který jsem nebyla do té doby schopná, protože jsem furt přemýšlela, co tam budu dávat. No a teď dělám to, co jsem dělala vždycky, no. Takovýho jako blbečka. A já se chci zeptat na jednu věc, jo, protože tohle prostě mě samozřejmě taky nějakým způsobem potkalo podnikání z pláže, koho ne. Ale je fakt, že já jsem nakonec tou cestou potom nešla, tady touhle cestou, jakože si udělám svůj blog, udělám svůj web a tak dále. A chci se zeptat, jak jsi to měla ty. Jestli vlastně si jako nastoupila na tu cestu toho podnikání z pláže skutečně, tak jak to vlastně stáně učí? Jo, určitě. Určitě, protože pro mě... Pro mě Stáňa byla člověk, který žil tak, jak jsem chtěla žít já. Teda rozhodně jsem nechtěla na Bali, jo. To je jako, jestli mě něco neláká, tak je to fakt Bali, jako. Ale Stáňa žila tak, že měla prostě propojenou rodinu. Že měla na to ty peníze, aby žila to, co chce žít, ať jsou tam jakýkoliv kulisy, a to bylo prostě něco, co jsem chtěla já. A já vlastně jako díky tomu konceptu podnikání z pláže jsem za A si začala stavět svůj web bez toho, aniž by mi s tím musel někdo pomáhat, takže jsem se stala soběstačnou. Což pro mě v určitý fázi bylo super, teď už deleguju, jo, protože a učím se to, jako, a došla jsem si k tomu taky až letos, jo, že už prostě jako fakt to nemůžu budovat sama. Ale tenkrát mi to vyhovovalo, takže já jsem fakt slepě tak jako ty koníci takhle s těma klapkama, já jsem prostě následovala tu Stáňu a jsem za to moc ráda, že jsem to následovala. Dokonce jsem byla ve stavu, že jsem na to ze začátku neměla peníze, ale ve chvíli, kdy jsem si je půjčila od kamarádky, která říkala, hele, ty máš vždycky dobrý jako tah na branku, ty mi to vrátíš, tak je pravda, že v té době jsem fakt jako přežívala, jo? Že jsem měla nějakých obrat 120 tisíc ročně, což je prostě fakt jako málo. Tak jsem se potom vlastně dostala na nějakých 700, 800 tisíc ročně. A teď si vesele kráčím prostě už do toho DPHčka, protože já jsem si mentálně jsem se pod tím DPHčkem držela, protože jsem měla hrozný strach z něho. No pro mě to je jakoby další práce. Jo? Měla jsem to tak, no ale teď už prostě víc vidím ty věci. Takže jo, já jsem následovala slepě Stáňu a měla jsem od ní i další produkty. Mě prostě vyhovuje Stáně jako člověk. Spoustě lidem jakoby nevyhovuje, spoustu lidí prostě jí, já nevím, pomlouvá, už jsem se setkala prostě v tom online světě s tím, že jí jako hodně lidi hejtí, ale já jsem Stáňu poznala i jako klientku. A já vím, jak ona je prostě uvnitř laskavej a úžasný člověk. Takže proč se od takového člověka naučit? Jo, ona si jako velmi hlídá ty věci. Hele, o tom žádná. Já jakože jsem vlastně nechtěla říct, že by to bylo špatný. Já jsem jenom to taky nevnímala. Jenom jsem chtěla říct, že vlastně já jsem narazila na svoje na svůj technický antitalent. Takže a v tu chvíli jsem vstupovala do koučovacího výcviku, takže jsem dala přednost tomu koučování a tomu koučovacímu výcviku, abych měla prostě to, co mě vydělá hodně peněz a potom jsem mohla zaplatit odborníka, který se mnou udělá ten web, že jo, podle toho, jak já chci.
že jsem se tomu, nechci říct, že bych se tomu konceptu vyhla, ne, já jsem si ty produkty některé jsem si koupila, koupila jsem si přípravku, koupila jsem si potom aj vlastně základku a spoustu věcí tam pro mě mělo smysl, ale ta technická část, kterou ona provází, kterou jsem jakoby teoreticky, čistě teoreticky chápala, pro mě neměla význam, protože jsem to vlastně jako kdyby obešla rovnou. Že jsem věděla, že to nejdříve jsem to delegovala na manžela, což nebyl úplně jako dobrý nápad, protože nám to zabralo dost času a pak už jsem si zaplatila vlastně webařku. Takže to jsou jakoby vlastně dvě cesty, kterýma jde začít. Že je to super, že tady je možnost, a i když ty peníze fakt nemáš, takže si to prostě udělat sám. A nebo když člověk prostě v té době jsem prostě našla nějaký ty příležitosti, koučování a už tehdy to nebylo úplně špatně zaplacený, tak jsem se nechala vlastně postavit ten web. No. Takže... Tak já jsem jako nepřemýšlela, no. A já si myslím, že jsi možná do toho přišla trošku dřív než já, do toho, no určitě, do toho onlineu, protože já si myslím, že jsem jako byla v podnikání z pláže o trochu později a v té době jsem hnedka hledala nějaké příležitosti, jak to udělat jinak a narazila jsem na rebelky. Takže tam už jsem prostě dostala vlastně know-how, že to vlastně nemusí být takhle, že to prostě můžu obejít, takže to bude asi ono. Já jsem taky skončila nakonec v rebelkách a jestli myslíš jako Janu Svobodovou. Ano, ano, určitě. No. A to pro mě byla nástavba nad stání. Jakože to jsou takové jako srdcové ženy. No. Jana třeba je pro mě srdcová žena. Tím, jak je opravdová a pravdivá a nestede se s tím, tak se mi to prostě fakt jako strašně líbí. A taky jsem ji pak objevila, nevím, kde, jestli 2 roky zpátky, to je, no, 2 roky zpátky. A ze začátku jsem si nebyla úplně jistá, jako co to vlastně je a co od toho můžu očekávat. A pak jsem ji začala hltat, no, takže 2krát jsem si zaskákala, těším se na potřetí, až si zaskáču. Už jenom jakoby, zase jako z té její energie. Jo. Ani mi vlastně, mě dělá dobře se s ní propojit, protože ona je pro mě takovej, vlastně to něco, kam já bych se chtěla dostat teďko. Jo, takže si ráda zaskáču, no. Jo, taky se na něj chystám, vlastně bude až za rok, takže... Mluvím, no. Ale jako dost času vlastně zpracovávat to, co jsme si zažili teďka, že jo? Protože si myslím, že to bylo silný, já jsem tam byla taky v tom magickém skoku a bylo to jako velmi silný a sešla se tam i jako silná sestava. Nasledoval můj summit a skutečně to byl skok, jo. Jak jsem se dostala někam, kde jsem ještě nebyla a teďka v tom budu pokračovat. Takže magický skok zafungoval v podstatě, no, v podstatě zafungoval v průběhu několika týdnů. Já jsem to vlastně Janě psala a i do komentářů, když jsem potom dělala týden v rebelkách, že vlastně jako magický skok už zafungoval, že jsem poprvé vydělala více jak 100 tisíc, takže jako mířím tam k tomu DPHčku taky. A je to zase prostě další hranice. A teďka nedávno jsem to, jsme si takhle psali s jedním mým bývalým mentorem, s koučem, a on mi právě říkal, no a potom vyděláš 200 a 300, a tam už jsou zase jako další výzvy a další hranice. A jsem teda zvědavá, co mě čeká, protože možná, že už to jako tak očekávám. On asi mluvil o nějakém přetížení, o nějakém prostě jakoby až, že si té práce fakt jako nabereš hodně a vyhoření. Ale já si myslím, že tohle už jsem zažila i když jsem těch peněz neměla tolik, takže... že si na to jako prostě dám pozor, tak uvidíme. No kam vlastně míříš ty, jako, kde je jakoby to, co dohlídneš, ta tvoje budoucnost, ten tvůj obzor, kam míříš? No, děkuju, to je kápa.
No, u mě je to těžké, že mě se to neustále vyvíjí. Já si dám jako nějaký krátkodobý cíl, dojdu k němu a zase jako hledám něco jiného. Nejsem úplně strateg. A proto mám u sebe Madlu Čevelovou a tam se jako oťukáváme zatím, ale už jsme se tak oťukali, že vlastně jenom díky jedné konzultaci s ní jsem si vydělala přes 100 000 za vlastně no, jako jeden den asi. A 12 hodin prodeje. A nejenom jako díky ní, prostě tam se hrála roli Jana a taky moje schopnost prostě se tomu otevřít a jít do toho. Ale jako dlouhodobý cíl, no já jsem si našla právě díky magickému skoku, tak jsem si udělala svůj magic class a vlastně mi s ní pomohla, pomohla mi s ní i Madla Čevelová, že mi tak jako ukázala, s jakou lehkostí to můžu vlastně vytvářet ty kurzy. A je to něco, čím já chci jakoby procházet, že jdeme z nějakého toho, zase tam mám ten postup jakoby z toho spodního světa přes jiné strachy, jak s tím pracovat, jak to opečovat. A to by mě jako nikdy nenapadlo, že můžu zase přinést jakoby do toho onlineu, protože to dělám přes ty cesty k těm kořenům a nebo na konstelacích. A tady se mi to povedlo jakoby vybrat to, co mě nejvíc funguje a to, co fungovalo prostě u těch klientek, tak z toho udělat program plus vlastně je to vlastně jako by z té, říkám, z mudly do čarodějky, jo. A ten mudla je ta oběť. Je to prostě ten koncept té oběti. A vlastně převzít zodpovědnost a sílu za ten svůj život, za svoje rozhodnutí a vlastně jsou tam i jako prvky nějaké magie. Mám tam spoustu jako zajímavých rozhovorů s ženama, které jsou pro mě jako velmi inspirativní. Tak to je jedna z těch věcí a v tom chci jakoby se rozvíjet. To, co vím, že chci zopakovat, protože 2 roky mi to leželo na webu úplně zbytečně, tak je tarotový kurz, který chci trošku jako revitalizovat a protože ty 2 roky, co to tam leží, tak jsem zase prostě popošla a chci to víc jako propojit i s tím osobním růstem, což ono to bylo teda vždycky. Tak to bych chtěla někdy v září znovu vypustit a vec ty ženy k tomu, aby se s tím naučili pracovat. A mně chybí prostě to face-to-face setkávání, takže já to mám prostě asi možná jenom si teď uvědomuji, jako pokračovat v tom, co jsem začala. A to, kam to dojde, to já se nechám překvapit. Tam, že nepotřebuju cíl, jako z takových těch hmotných cílů je, že rozhodně nechci splácet 30 let hypotéku. To fakt jako nechci. A za to teda může ta moje cikánka. No. Jsem taková kočovná, takže bych ráda jako tady to doplatila a pokud třeba se otevří jiná možnost, tak jít třeba i jinám. Nebo prostě, nevím, no, mám to tak jako otevřený. A krásný je, že já mám i jako podporu z rodiny. Od děcek a od manžela a si vždycky říkám, co bych mohla vlastně jako bez něj dělat. Tam je to pěkný prostě. On to drží na té mužské rovině, ale i na té ženské, když já jsem tady třeba zalezla několik hodin a pracuju s těma klientkama, tak prostě vím, že o tu domácnost a o ty děti je postaráno a když potřebuji někam odvést a dělám konstelace, tak prostě všechno naloží, připraví, vyloží, odnosí. Odveze mě tam, že já nemám řidičák, takže mě tam prostě doveze. Postará se o tu domácnost zase a tak, takže já mám full service, no. Jo, tak to máš jako krásně zařízený, tak musím teda, já nevím, jestli ti mám závidět, nebo ti mám tleskat, nebo co mám dělat, protože jsem si uvědomila, že to takhle jako nemám, že jo, ale já to takhle nemám, protože to tak vlastně nechci mít, ale já se vlastně většinou o všechno, o hodně věcí se starám. A vlastně já vždycky říkám, že vlastně to, co mě dalo ty první křídla, tak to bylo to, že jsem si udělala řidičák, jo. Ale jako úplně to chápu, protože třeba mám kamarádku, která to takhle nikdy neměla a vždycky si to dokázala skvěle zařídit. Takže vždycky někdo prostě odvezl, buď nějaký chlap nebo manžel, nebo prostě a kam chtěla, tam se prostě dostala. A bylo to úplně jako by v pohodě. Vlastně nic jí netrápilo. To je jako vlastně spíš jako můj limit, že si musím prostě všechno zařídit sama.
Já ho měla stejný, Janě, já jako opouštím ten koncept, nechci. Je fajn se spolehnout a k tomu řidičáku pro mě to je, protože mamka nebyla, jako neměla to finance, takže řidičák vůbec jako nehrozil, stejně jako já nevím, taneční a tak dále, stejně bych tam nešla. A dlouhou dobu potom jsem nemusela, takže ono se to vždycky zařídilo, takže já miluju cestování vlakem. Jo? Já jsem prostě v tomhle tom fakt romantik a čumím z toho okna a kochám se tou přírodou, takže mi to nikdy nevadilo. A pak vlastně jsem vždycky měla chlapa, který to auto měl, a já jsem ho vlastně jako nepotřebovala. No ale poslední rok si říkám, ty vole, jako už bych ale chtěla, jo. Ale pro mě jsou limit oči a já s tou oční vadou jako nechci způsobovat autonehody, jo. Já prostě přestanu v jednu chvíli třeba vidět, úplně prostě vidím jenom šedý něco. Aha. No nevím, jestli je tohle bezpečný na silnici, takže mám kolem sebe lidi, který mě v tomhle tom podpoří, no. A je to jedna z věcí, za kterou jsem byla teď jako hrozně vděčná, když skončily konstelace, tak jsem si vlastně uvědomila, že já mám ty jako nejlepší nejky na světě, protože ono se říká, že nejkamarádka je jenom jedna, ale pro mě to tak není. Já mám prostě, s každou máme jinou kvalitu vztahu. A je vždycky v té kvalitě pro mě ta nejlepší kamarádka. A vlastně jedna z nich mi poskytuje prostor v Olomouci, kde můžu pracovat, protože to je její prostor, nebo v centru Energy. Ta další nejka, ta mi zajišťuje, když jsou to letní semináře, tak vaří, protože vaří skvěle. Takže vaří a pomáhá mi to jako zajistit a zorganizovat. To je ta, o které jsem mluvila ještě, než jsme zapli nový vysílání. Ne vždycky je samotně dobře, ale... A třetí, ta tančí Luna Dance a chrámový tance. A vlastně na moje konstelaci jezdí a podporuje hudbou a pohybem, protože já jsem prostě přesvědčená, že konstelace prostě nejsou jenom o tom stání v roli a říkání nějakých věcí, ale že prostě ten tanec to jako oživí a ona perfektně pracuje s hudbou. Já vždycky řeknu, potřebuji něco zemitýho a naladím se na to, co chci a dám to do toho slova, ona jde, pustí to a říkám, to je ten neuvěřitelný, jak ona je přesná, jo. Že vždycky úplně, jako neřeknu jí název a skladbu, protože to já prostě nedám. A ona se na to naladí. Já říkám, prostě tak úžasný, jako úžasný kamarádky a úžasnou podporu v tom, co dělám, že vlastně jako můžu naplňovat ten potenciál. To je krása. Já jsem si teďka jakoby uvědomila aj jako takovou věc, jak vlastně jakoby hodně jedu aj třeba v té mužské energii, protože já jsem si jakoby uvědomila, jak jsem to říkala s tím řízením, že to pro mě vlastně jako, že jsem si tak jakoby zprostředkovala jako poprvé opravdovou jakoby svobodu, kterou jsem pocitovala. Já to tak vlastně jako hodně mám, že já si řeknu, hele, chtěla bych tohle. A jak bych se k tomu mohla dostat? No tak si to jako zařídím, ale ve smyslu jakože. Tak chtěla bych jako účinkovat na summitu. Tak jako já udělám summit. Nebo chtěla bych mít podcast. Tak jo. Jo, já jsem jako jednu dobu hodně toužila potom jako účinkovat v jednom podcastu. A tak nějak jako se to nepotkalo, ono by to možná vyšlo, jo? Ale nebylo to dost rychlý pro mě. Tak si ho jako prostě zařídím, tak budu mít já svůj podcast. A takhle mě to vlastně jako by vede, jo? Že já si vlastně všechny ty věci v podstatě vyrobím na koleni. Ono to není dokonalý, ale prostě já si je udělám, abych to měla. Což je ovšem jako samozřejmě jako mužská energie. Moje mamka byla sama, takže vlastně všechno, když jsem šla spát, ráno jsem se zbudila a zjistila jsem, že máme vymalovaný obejvák, jo. Ty bogo. Tak to teda ne. Skříně natáhaný, prostě všechno nastěhovaný v prostřed obejváku, strolovaný koberec, přehozený přes to igelity, ona to prostě zvládla, ještě to vymalovala, jo. Já na to vždycky úplně hleděla, říkám si, tohle nechci, jako, takhle to nechci, jako je to dokonalý, je to krásný, ale prostě nechci ty věci dělat sama. A pak jsem měla skoro tchýni a ta mě naučila,
ta byla prostě neuvěřitelná. Ona stála v kuchyni, třeba u rozmražování ledničky a volala, Láďo, prosím tě, jak se to dělá? Já jsem, jako jak se to vypíná, ta lednička, ne? On přišel ze zdola na srany, neuvěřitelně, říká, šopenele, toto neumíš vytáhnout z elektřiny, ne? Když nevíš, kam máš šáhnout. A ona, aha, to by mě nenapadlo. A on odešel a mezi tím ještě tu ledničku samozřejmě jako vyklidil na ten strunek. Jsem za ní šla, říkám ty, prosím tě, neříkej mi, že nemůžu vypnout ledničku. A ona, umím, já to všechno mám, ale proč bych to dělala, ne? A já, aha, ty vlastně jo, jako. Jakože to, že to umím, neznamená, že to přece musím dělat. Mm-hmm. Dobrý. A tam to bylo jako probuzení. Říkám si, jo, teď já vlastně nemusím tahat furt ty tašky a já nemusím vlastně v tom jako praktickém životě ty věci dělat, protože je umím. Já si můžu dovolit říct, hele, potřebuju pomoc. A to pro mě bylo jako po soužití s mojí mamkou jako velmi objevný. Ono to vypadá jako, že to je úplná kravina, ale jako fakt není. Že mě to hodně tenkrát rozvázalo ruce i v tom, že jsem přestala být potřebná. Že jsem si přestala do té role jakoby stoupat na zachrání svět, vás spasí všechny. Ježíš, mě se tak ulevilo potom, jo? Úplně neuvěřitelně. A jak jsem mluvila o tom, že o tom nějakém jako přetížení, že ten tvůj mentor mluvil, tak já si myslím, že přetížit se dá právě jako věcma, které jsou levné. Hmm. A když to vezmu jako zpětně, tak já jsem, to jsem říkala u tebe na summitu, prostě nejdřív vykládala karty zadarmo, pak za 200, pak několik let za 400, pak jsem si dala částku 700 a myslela jsem si, jak jsem drahá a jak je to vlastně ode mě hnusný, ne, že to všem dělám. No a pak jsem chvilku, asi rok, dva vykládala za 2500 a měla jsem pocit, že to je furt jako málo. Že vlastně by to šlo jako směřovat dál, protože to, co při tom dělám, tak má hodnotu té terapie. No a nakonec jsem se rozhodla, že to dělat nebudu. A vlastně tím, že to bylo všechno levný, tak jsem musela udělat hodně lidí. Jo. Já vím, to znám. A to je strašně rychlá cesta do pekla. Mm-hmm. Jo, takže jo, když se dělají věci, a to, že jsou dobrý, takhle, když jsou levný, neznamená, že jsou špatný. Jo? To bych chtěla jako říct, ale současně, když si ta žena dovolí jako ocenit tu svoji práci, dát tomu tu hodnotu, tak ty věci budou ještě lepší, protože ona bude mít víc času na sebe a na to, co jí prostě baví a na to, co jí sytí a nebude muset prostě lítat z jedné klientky do druhé, do třetí, do čtvrtý, aby prostě měla na ten nájem, aby měla na všechny ty služby. A vlastně udělá 3-4 klientky, má to zaplacený a všechno ostatní už dělá jakoby nad rámec a díky tomu potom může investovat do sebe. No. To bylo jako pro mě třeba jako obrovský aha, si k tomuhle tomu jako dojít. No. A dát si tu cenu tam, kam patří prostě. Jo, je to tak. Vlastně to mám taky takhle zařízený. A je to přesně strategie, kterou vlastně jako učíme a i naše klientky. Moje mentorka to naučila mě a já to učím prostě svoje klientky. Ale je fakt, že vlastně, když jsem si prostě svoje dlouhodobé koučování VIP nacenila na 60 000, jakoby dlouhodobé, skutečně jako půlroční až 3/4 roční, tak najednou prostě tam nikdo nebyl. A já jsem si musela chvíli počkat. Musela jsem jakoby překonat v sobě tu nejistotu prostě. A třeba fakt jako možná i měsíc vlastně čekat na toho klienta, na tu klientku, která přijde a řekne, oka, tohle je pro mě, to je prostě přesně to. A teďka mohu říct, že je to vlastně služba, která je nejdražší a nejvíce prodává, jo. Ale je to skutečně si to potvrdit a vlastně si to jakoby a ujistit se v tom, i když tam prostě nikdo není, že to skutečně má takovou cenu, tak to byl takový proces. Jo, to je přesně ono. No. Zůstat tam u sebe. Já to mám, já třeba když se bavím s kamarádkama, který taky prostě podnikají nebo začínají podnikat, tak já vždycky říkám, hele,
Protože já jsem zdražila konstelace. Běžná cena konstelací se pohybuje kolem 2000. Já jsem si za ten víkend, za postavení konstelace a víkendovou účast vzala 7900. S tím, že v tom měli prostě jako jeden oběd, aby jsme všichni společně mohli jít do té restaurace, naladit se, pokecat si i u toho stolu, aby tam měli tu moji přítomnost, protože prostě já pracuju furt. A když můžu pracovat, tak pracuju furt a baví mě to. A samozřejmě hned i ze strany mých kamarádů přišlo, to je drahý, to se jako neprodá prostě, jo. To prostě konstelace takhle nikde nestojí. A já jsem říkala, no, ale to je moje cena prostě. To je moje cena, já vím, co tam dělám, vím, kolik energie mě to stojí a o spoustu věcech ani jako nemluvím a přesto do toho procesu to tam vkládám. A jsem říkala, mě to je vlastně jako jedno. Maximálně se neuskuteční a já mám volný víkend a užijem si ho ve třech spolu a vlastně mi na tom nezáleží, jestli se to naplní nebo nenaplní. A naplnilo, bylo tam 7 konstelací, což je pro mě maximum jakoby za ten víkend, že jsem třeba zvládala 15, 16, ale ta konstelace neměla energii prostě, jo, takovou energii, kterou má třeba dvouhodinová konstelace pro mě, jo? Nebo dvou a půlhodinová, kdy fakt jako je to dlouhý, ale současně má to prostor, aby to prošlo různýma fázema. Takže jsem za to ráda a když jsem tam právě říkala kamarádce, ona říká, a kolik ještě zbývá konstelací? Já říkám, hele, ještě 4, to bylo jakoby v sobotu. A ona říká, a teď už jsou 3 hotový. Já říkám, no, takže ještě vlastně dneska bude 1 a pak máme 3. A on si to někdo koupil? Říkám, jo, představ si to, on si to někdo koupil, protože ona je na tom začátku a řeší si tu svoji odměnu za svoji práci. A takže pro ní prostě tahle cena je úplně jako mimo realitu, ale já prostě si za ní stojím. A ve chvíli, kdy si za ní stojím, tak ty lidi si to přitáhne. A když ne, no to nevadí. Prostě to je moje cena. Jasně. Mám to stejně jako ty. Děkuju. Hele, a já si myslím, že jsme úplně došli někam do takového souznění a že bych ráda vlastně teďka v tuto chvíli jako tenhle podcast ukončila tímhle způsobem. Děkuju za rozhovor, za upřímný rozhovor o tvé práci, o tom, co jsi prošla, co je tvoje srdeční záležitost. A ještě než úplně skončíme, kde tě jako ženy můžou najít? Kde si můžou vlastně jako objednat konstelaci s tebou? Na webu na evapitnerova.cz a nebo si mě můžou najít na Facebooku, ať už přes ten profil Eva Pitnerová, anebo na Instagramu a tam to mám, myslím, Eva, taková ta dolní pomlčka, nevím, jak se tomu říká, Pitnerová, prostě úplně jednoduše, no. Mě poznají. poznaj mě podle obrázku, podle profilovky, já myslím, že mám všude tak nějak stejný asi, no. Ale web evapitnerova.cz, tam to najdu. Ještě jednou moc krát děkuju za rozhovor, tohle je Eva Pitnerová, bývalá kartářka, můžeme říct, magické zřídlo. Eva Pitnerová, která dělá úžasné konstelace. A já se těším na nějaké další setkávání. My se setkáváme v onlineu neustále, ale věřím, že se budeme setkávat i dál a že se třeba uvidíme někde a i naživo. Už jenom proto, že si určitě udělám živý summit. Já, to je super nápad. Evi, měj se krásně. Ahoj. Janičko, já moc děkuju. A děkuju i za ten summit, že jsi mě oslovila. A pro mě to zase bylo jenom jako takový potvrzení, no. Takže i tohle. Fakt moc děkuju a líbí se mi moc, co děláš. Děkuju za pozvání. Mějte se krásně i vy, posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Tohle byla Eva Pitnerová a já se zase příště těším na nějakou úžasnou online podnikatelku nebo podnikatelku, která podniká srdcem. Ahoj. Ahoj.